dirais. Que j'avais mangé les bêtes. J'avais. Oh! T'as dit là, n'y a ça. Moi, t'as un peu de hobby. Dobr. Viděl jsem, že tady budeš na mém místě. Tady hledám houby já a vždycky je budu hledat já. Ty tu hledáš jak magor a nic nikdy nenajdeš, víš? Já jsem nehledal houby, jo? Já byl na lovu. Lovil jsem divokou zvěř. Já myslím, že hledal. Nehledal jsem nic. Chorože, podborováci. Dáš bože. Hledal, hledal. Hledal, já to vím, já jsem tě viděla. Viděl jsem tě. Nic jsem nehledal. To, co jsi našel. Já jsem na lovu. To, co jsi našel, to byly smrdutý houby. Vůbec neumíš hledat houby. Jsi jak magor. Blbá, tyhle. Krála.